to a budeme to točit co nejvíc, abyste si to mohli vlastně chytat. Já teď to zmíním jenom ty zdroje, které používám. Primárně teda samozřejmě můj život. A můj život je opravdu veselý. V angličtině existuje takové řečení you name it, I had it. Jo, to je takový slang. Jako pojmenuji to a já tím můžu říct, že jsem to zkusila nebo udělala, nebo mám s tím zkušenost. A opravdu tak to je. V podstatě mi byla do výjimku dána velká odvaha a vlastně byl jistý měs takový stav extremismu. A samozřejmě má to svoje výhody, má to svoje velké nevýhody. A jedna z těch výhod je to, že prostě opravdu většinu věcí, prostě, který předávám, tak jsou z vlastní zkušenosti. Přes mě bylo 43 let, takže to je docela dost zkušeností údajně podle vlastně údajů astrologických jsem stará duše. A to je zřejmě, protože ty věci, které prostě tahám různě z podvědomí a z práce se sny a vůbec jakým způsobem jsem si zpracovala schopnost nějakým způsobem se napojovat, tak to je vidět, to je to cítím, že tam prostě jsou opravdu velké zkušenosti. A samozřejmě v pokoře s tím pracuju a proto, aby jsme tu, aby ten dar neodešel, tak ho sdílení. A jinak teda pro vaši informaci a samozřejmě možnost i podívat do jiných zdrojů než do mého života přes země a vlastně do vašeho života, protože všechno je propojení, tak vlastně používám knihu, která se jmenuje Fascinating Womanhood. A je to kniha, která je bohužel jenom v ruštině a v angličtině. Zatím není přeložená, věřím, že to přijde velmi brzo tady do Čech. Ale já vám toho z toho budu hodně, hodně předávat. Womanhood. Jo, ženství. Já v té překladu, fascinující ženství. Jo? A to je nádherný teda název, že jo? A o tom to je, jo. Takže fascinující ženství, fascinating womanhood. Od Helen Angelin. Dá se to koupit na nejlevnější knihy. Něco kolem pod 300 trošku to je. Jo, už se koukala. Mhm. Super. Tak, určitě je taková mini bible pro každou ženu. A věřím tomu, že s naší vesnicí pro celistvost, lidskou celistvost, kterou jsem dala zrod před 9 lety a teď se bude stavět u Míchova hradiště, že se mi podaří tam pro sadit vlastně opravdu výchovu vloženě žen. Jo, že se mi to, protože víceméně tohle, to je ta moje kategorie, kterou se mám nejvíc věnovat. Takže tahle ta kniha je jeden zdroj. Když tak mi říkají, co mám, jestli se mám nějak. Jo? Super, super. Jinak holky, vždycky do toho vstupujte, jak to budete cítit. Otázky, jo? Nebo když budete mít otázku a cítíte, že není ještě vhodná chvíle, což je mužský, ženský princip, naladit se na správné načasování, vy si napište a potom vlastně můžeme s tím pracovat, jo? Je to vlastně další zdroj, který používám. A to je zdroj Hadí žena, je to od Mamányho, speciálně vlastně tu poslední sekci, která je o vědomé sexualitě. Já se stále dnes nebudu bavit o vědomé sexualitě, ale budu tam do toho vkládat jisté prvky, budu k tomu vlastně říkat některé detaily a tu vědomou sexualitu budeme určitě probírat na jednom sezení, dám tomu třeba i celý sezení, ale my se primárně potřebujeme vůbec dostat do takových základů teďko. Jo? A ta sexualita vlastně může počkat, protože my bychom v podstatě první půl rok až rok neměli vůbec sexovat jako s tím mužem. Jo? Ovšem v dnešní době je to prostě naprosto téměř nereálný, protože ten svět je natolik postavený na tom mužském principu a my jsme ho tak převzali, že vlastně ani my to nedokážeme vydržet. Jo? No a takže další zdroje, které využívám, jsou hodně zdroje z Ruska. Jsou to v podstatě filozof a psycholog Satya Das.
Je to ukrajinský psycholog, který má za sebou obrovské životní zkušenosti, včetně práce v monastery, války a takovýhle a všechno. A celoživotně se věnuje mezi lidským a rodinným stavům. Je část jeho učení využívám a vlastně si jenom ověřuju, že ladí s tím ostatním. Některé věci, na některé věci extrémně prudérní a vlastně jsou pak nereální pro použití právě kolem sexu a proto my potřebujeme, a to je ta moje role, to je ten můj prostřednictví, kterým já středávám v podstatě jako žena. Žena žijící, dřív žijící ryze mužský princip. Žena Češka, takže to předávám i tady v Čechách, ono to přece jenom ten ruský vlastně postoj a ta ruská kultura je ještě trošku jiná. A zejména v tom, že žena ruská je bohatýrka a žena česká je v podstatě tady máme největší vibraci pocitu viny a vlastně máme obrovsky potlačenou svůj sebehodnotu mnohem víc než v Rusku. A tady se tím pádem musí s tou ženou pracovat úplně jinak. Jo, takže tohle je taková rola, kterou vlastně tady plním na základě svých vlastních zkušeností a poznatků. Takže Satya Das, pak je to Satya Das. Satya Das. Není to sanskrt, je to ruský. Ne, je to sanskrt. Ano, no, on má normálně indický jméno přizvatý. Že on je jinak Sergej něco. Pak je to psycholog Ruslan Naruševič, který se mimo zamlouvá a velmi vážně přemýšlím, že jsem přivezl na covers a přesrala. Jo, a zároveň i možná se budu muset vlastně dát místo tady mého kamaráda Cidelníkovi, protože Cidelníkovi právě nedostane ty víza. Zjistím to teď do konce roku a pokud to tam bude, tak bych to vyměnil. Naruševič. Tak jsou to vlastně zdroje, jako jsou ženy, které běhaly sluky, ženy, které jedí ve svitu luny, literatura přesahující prostě jenom tu klasickou psychologii, a zejména teda vlastně literatura, která objasňuje zánik a objasňuje příčiny a nejenom příčiny, ale vlastně vůbec objasňuje celou ženskou energii. Jo? Třeba ženy, které jedí ve světu Luny, Anita Johnson, hodně pomáhá porozumět tomu, proč vlastně vůbec zanikla a byla potlačena ženská energie. A to je vlastně finálně to, proč jsme převzali tu masku a roli toho muže, je to ryze kvůli tomu, aby jsme to přežili vůbec, jo? A takže není holky vůbec jako na místě se za to nějak bičovat nebo prostě být v pocitu prostě nebo pocitu nějakého jako v špatných pocitech, v nízkých emocích kolem toho, že jsme to nezvládli, prostě tak to je. Máme skvělou možnost s tím teď pracovat, máme skvělé prostředky, prostředí s tím pracovat a to je to nejlepší, co může být. Máme tomu všechno vybavení a jak jsem řekla na začátku, to miluju na svých kurzech, protože opravdu tak to fakt je, že to, jaký jsi, tak přitahuješ takové lidi. A já jsem se opravdu před 15 lety rozhodla. Já jsem se rozhodla žít svůj největší lidský potenciál, až po mnoha letech práce, velký práce na sobě, takže vím, co děláte, jsem se vlastně teprve mě popustila do práce s ženským principem. To dlouho vůbec nešlo. Bylo tak bolavý. A práce s ženským principem, chtít vidět tu pravdu a pravdu o té vnitřní ženě, samozřejmě i o vnitřní muži, ale opravdu projevit tu vnitřní ženu, tak to je to, že potřebuje opravdu takový vnitřní, takovou sílu, takovou touhu, jako nic
vlastně nic není důležitějšího. A proto jste, proto já miluji ten, takhle co jsem to měla, takhle to mám, s tím pracuju, pracuji s tím, prostě mi to baví, je to fascinující. A když vidím, jak to opravdu, jak to funguje, jak to pomáhá mně, mě blízkým, mě rodině a finálně, jak to opravdu otevírá ty mužský naděje. Naděje. Protože jako to, co vlastně se teď děje ve světě, včetně, já to říkám, somatizace země. Když si vezmete tělo, tělo somatizuje, když dlouho, dlouho bolí duše, tak pak to somatizuje to tělo, které znamená projev, se projeví nějaký nemoci fyzický. Země dlouho bolela duševně a somatizovalo to v muslimském a tomhle tom teroristickém stylu. To není nic jiného než vlastně somatizace tělo, takže bereme, že tělo je země. Jo? Tak vlastně tímhle způsobem se projevuje ta nemoc země. A my tady opravdu, jako nikdo v tom není happy, ani ty chlapy, ani my samozřejmě, to ještě vůbec ne. Takže budeme pracovat tedy dnes s tím, na co jste určitě připraveni, jinak byste tady nebyli, na co jste připraveni natolik, že vlastně, já občas používám i jako jiný výrazy, ale mně se to líbí, že to je v angličtině to second guess, jo? Že nebudete, že pochybovat o věcech je takový jiný slovo, to second guess, že nebudete se ptát, ani po druhý nebudete se chtít na to zeptat, že když to řeknu a budeme s tím pracovat, tak když řeknete, jo, to je ono. Jo, to je takový to, že možná ještě je tam jiný význam, jo, to se mi líbí, v té angličtině je tohle to, you don't second guess, to znamená, není tam, nebudeš prostě mít kolem toho žádný pochyby. Ale to se mi nechce úplně pracovat s pochybami.